Krásné dobré ráno, já vás vítám u dalšího videa. My máme teďka momentálně pátek 9. června, asi kolik je? 8:15. A já vás takhle provedu dnešním dnem, řekněme, protože Lukáš teďka právě šel odvést Belu do školky. Já jsem před chvílí dosnídala. Na dopoledne úplně nějaký extra plány nemáme, Lukáš pojede natankovat a udělají se tady nějaký takový ty povinnosti klasický. Já potřebuji že prádlo a tak, prostě klasika. Ale odpoledne bychom chtěli jít na výlet. Doufám, že nezačne pršet a že budeme moct. A poprvé bychom se chtěli jet podívat na farmu v Raňany, nikdy jsme tam nebyli. A myslím si, že poslední dobou se o tom velmi mluví a vypadá to tam moc hezky, aspoň teda z fotek a z videí. Takže bychom se tam chtěli podívat. Dojeli do Vraňan, ale vypadá to. Pojedem domů. Když prší. Vysykala jsem paní učitelka, že když bude pršet, tak na hřiště nepůjdeme. No to nepůjdeme, no. Tobíko, je to dobrý? Dávají okrajice. Teď můžeš! Dělám, jak ale... Tak, my jsme stále tady, děti jsou tam, skáčou a já jsem byla v obchůdku. Musím říct, že bych byla schopná tam nechat rodičák, abych tak nějak všechno ochutnala. Ale co jsem vzala na ochutnání tady? Tady jsem vzala takové trubičky, to mě zaujalo, ty tady asi 5,90. Jsou super, jinak samozřejmě všechno takový dražší. Pak tam mají od Mixit věci, tak tam jsem vzala takové dvě tyčinky. Kapsičky a tohle je nazvaný jako kolotoč, ale jsou to takový ty podle mě sušený plátky. Limonádu a co mě nejvíc zaujal, jako karamel. Měli tam asi 10 druhů, tak jsem se rozhodovala, nakonec jsem vzala borůvkovej. Tak jsem na ní zvědavá. Tak, máme 6 hodin, takže jsme přijeli docela pozdě. Už jsme doma, musím říct, že jsme to docela vychytali, protože jsme přijeli do těch Vraňan, šli jsme se podívat na ten samozběr, ale
Oni tam úplně nechtěli karty, že jim to tam blbne a my jsme neměli hotovost, takže samozběr jsme vzdali a vlastně asi bychom stejně moc nenazbírali, protože jsme se přesunuli kousek do té kavárny. A jak je tam ta kavárna, ten obchudek. A začalo pršet, takže jsme to docela vychytali dobře. Takže jsme si dali zmrzlinu, dali jsme si kafe, Lukáš koupil nějaký sendvič nebo co to bylo, ale bylo to všechno dobrý. No a potom přestalo pršet, tak jsme si říkali, že pojedeme domů, protože hřiště a tak bude mokrý. No nakonec jsme skončili na tom hřišti, dětem to nevadilo a ono to pomalu začalo vysychat vlastně. A nakonec jsme na tom hřišti, třeba 2 hodiny mohly být. Oni tam jsou i ty skákací hrady, takže to, jakmile bylo suchý, tak je bavilo. A fakt musím říct, že se vyskákali úplně do ruda. Úplně rudý, splavený a bylo jako docela náročné dostávat domů. No. Oba jsou dost unavený, protivný mazec, ale Sebík teda se prospal trošku v autě. Teďka jsem odevřela ten karamel borůvkovej, jak jsem ukazovala v záběr. Tady ten borůvkovej karamel. Ach, je to strašně. Je to fakt strašně dobrý. Takže fakt si to dokážu představit na nějakých světlo palačinkách, nebo třeba i do jogurtu, nebo tak. Myslím si, že to padne velmi rychle, protože je to fakt dobrý. A příště možná, jestli tam pojedeme, tak zase bych ochutnala nějakou jinou příchuť. Když se podíváte dozadu, tak to vlastně máte. Kam jdeme? Šmoulovat. Sebíku, kam jdeme? Na šmouly. Na šmouly. Co to ucho tam? Nevím, jestli je tam hřiště. Ale Šmoulovatě, jak se jmenuje to chodně do Poďáka, jdeme Božislavka. Na Šmouly. My jdeme plnit úkoly. A zváš taky takhle dolů a nahoru zvednout. Pojď dolů, pokrčíš a nahoru. A třikrát, pojď ještě. 2 a naposled. A 3. Super. A uděláš jako segra? A zváš takhle nahoru, ano, super. A zváš dolů. Radši do záru, pozor. A nahoru zase, tak a naposled dolů. A nahoru. Hezky. Šikula. Super. A šikovná. Tak jo. Tak na. Kartičko a brácha. A pojď, zvládneš to. Vidíš to do toho? Pojď, házej. Ale jo. Máš? Super. Jo, jo, takovou malou, jo. Takhle ne, Sebík. Co mi už jmenuje? Mám si to vzít, Sebíku? Přibližně 17:30, my jsme dorazili teďka z té šmoulí show. Musím říct, že na jednu stranu to bylo moc pěkný. Na druhou stranu, samozřejmě, ale za co nemůžou, bylo strašný horko. A hodně, nebo většina těch věcí, včetně pody a všeho, bylo prostě na střeše. A tam teda pražilo sluníčko. Ty stanoviště, co děti plnili, bylo jich 10, většina, 8 vlastně z nich bylo prostě rychlovka, otázka 2 vteřinek.
Ale dvě stanoviště, to byla katastrofa. Tam jsme čekali na ně dohromady, snad hodinu a půl. A teď se ještě po každý to stanoviště muselo, na každý z toho stanoviště stát nová fronta. Takže to samozřejmě děti nebavilo. Ale odměnu za to dostali pak velkou. Na závěr právě pak byla přímo jakoby šmoulí show. Předtím byla tombola, tak tam štěstí nebylo. A předtím házeli, což jsme úplně nepochopili, prostě mezi dav míček. A kdo ho chytil, tak ještě jakoby dostal dárek. Úplně jsem to jako nepochopila, protože za prvý to, jako dle mýho, to byla dětská akce, tak to měli chytat děti. Ne, chytali to hlavně rodiče. Teď samozřejmě někdo, kdo má prostě oproti nám 2 metry, tak nás tam málem jako ušlapal. Lidi se tam prostě skoro poprali kvůli tomu. A úplně to bylo jako mazec, takže kdyby radši ty ceny prostě dali víc do té tomboly, tak by jako udělali líp, prostě by to někdo dostal vylosovaný, že jo. No, ale jinak teda musím říct, že jsme úplně hotoví. S Lukášem jsme unavený, děti už to na nich pak taky bylo znát, takže se byl proti ne, ten už to nemohl vydržet. Byla potom chvilku tam, byla jakoby na té šmoulí show, ale pak jsem ji jakoby odtahla, ani nějak nenadávala. Už toho měla taky dost. No a šli jsme domů. A nicméně chtěla jsem říct, že se tady s vámi rozloučím. Děkuju vám za shlídnutí. Musím říct, že třeba ty Vraňany jsou fakt jako super a je to tam moc krásný, takže určitě doporučuji jako takovej tip na výlet. My tam určitě jsme nebyli naposledy. Jinak můžete nás sledovat všude jinde, jak na Instagramu, Facebooku. Mě dokonce 2x na Instagramu osobním a pracovním Nuskyňáckým a budu se těšit zase někdy příště. Tak jo, ahoj.